Vítajte v Prežito, podcaste o tom, ako život nie len prežiť, ale si ho aj naplno užiť. Dosiahnuť úspech je len polovica cesty, ale nezblázniť sa pritom je to skutočné umenie. Aj o tom s Andrejom Lasom v podcaste Prežito. Vážení poslucháči, milí diváci, príjemný dobrý deň pri podcaste Prežito. Ja sa teším, že sa tu opäť stretávame a dnes opäť budeme mať ďalšiu vzácnu hostku. Tentokrát až z ďalekého Česka, zem to zaslúbená. Takže vítaj Gabina Končetíková. Dobrý deň. Krásný den a moc krát ahoj a moc krát děkuji za pozvání. Gabina je známá lektorka, pedagogička, riaditeľka nadácie, spisovateľka, ekonómka na konci dňa a toto všetko dokopy má jedno také zásadné pojitko a to je Tomáš Baťa, alebo teda si riaditeľkou nadácie Tomáša Baťu. No a myslím si, že aj Slováci ťa poznajú a kto už ste Gabinu niekedy počuli rozprávať, tak viete, že o Tomášovi vieš naozaj rozprávať od až po. Ale my by sme dneska, okrem toho, že asi spomenieme aj jeho, radi vyspovedali aj teba a trošku sa zamerali na tú tvoju kariérnu cestu a na ten tvoj úspech. No, inak musím povedať, že tento podcast je s Tomášom Bati bezprostredne vlastne spojený. My dneska máme niečo vyše roka za sebou a každému hostovi, ktorého sme tu mali, tak sme pokladali vždy na začiatku tú základnú otázku, že kým by si sa cítila byť, keby si sa mala predstaviť. A vždycky s tým dovedkom, že Tomáš Baťa o sebe hovoril, že bol obuvník a kým sa cítiš byť ty. Tak my sme si to dneska uvedomili, že vlastne ten Tomáš Baťa ide aj naprieč tomuto podcastu, takže pre teba sme si pripravili inú otázku. Som sa inšpiroval našim pánom premiérom, ktorý nedávno bol na zahraničnej ceste, takže ako sa máš? No, já se mám výborně, protože... No mně se vlastně těžko odpovídá tady na tuhle otázku, protože to je baťovský chyták a to vždycky říkám při těch jakýchkoliv lekcích o Baťově nebo přednáškách. Československého člověka se nikdy nesmíš zeptat, jak se má. Vždycky se ho musíš ptát, co se mu podařilo ten den. Že to je taková jako hlavní ta Baťovina, protože my občas máme ty tendence buď přesně odpovědět jenom jako jo, dobrý a neumíme vysvětlit tu emoci nějak konkrétně. Když se ti někdo zeptá, co se ti podařilo, tak musíš říct to konkrétní. Proto já jsem se tak na začátku jako zasekla, protože mi došlo, že už jsem vlastně naučená říkat, co za ten den bylo skvělé. No. Ale to, kto napríklad na západe je podľa mňa úplne bežné, nie? Tak takí Američania alebo aj Francúzi ani nečakajú, ako sa máš, nie? Oni sa pýtajú havariu a idú ďalej, akože oni ani moc ani neočakávajú tú odpoveď, takže to je zase štandard. Právě ten Tomáš Baťa říkal, že je důležité tu odpověď očekávat a očekávat ji vědomě. Že lidé si moc jako nepamatují, co jsme měli na sobě oblečeno, většinou ani jako o čem jsme si úplně povídali, ale jak jsme se u toho cítili. A ty, když jakoby vyvoláš tu emoci, že ten člověk se cítí důležitě, protože hovoří o něčem, co jemu se podařilo a dělá mu to radost, tak zůstává uložená ta hezká emoce. No. Ale já říkám, že se mám velmi dobře, protože já pracuji s krásným tématem, ve skvělém kolektivu a já mám velké štěstí, protože ten Baťa nikdy nenadchne žádného člověka, který je vzdychací typ a má se vším problém a nic ho nebaví, nic mu nejde, že by za tebou přišel si povídat o Baťovi. Baťa ze své podstaty přitahuje lidi, kteří jsou pozitivně naladění, kteří chtějí, kteří začínají u sebe, takže jako mě chodí do života takový jako fajn lidi. No na tejto prvej otázke, vážení posluchači, vidíte, že bude mimoriadne ťažké sa rozprávať o Gabine. Pretože na otázku, že ako sa máš, povedala 6 rôznych vecí, ktoré kedysi Baťa robil. Takže dobre, nevadí, vysporiadame sa tým. Ja začnem o Baťovi, dobre? Z toho, čo som si ja čítal a pozeral, tak som počul, že Baťa chodil po firme a pýtal sa, že v čom si najlepší, v čom si najlepšia. Tak v čom si najlepšia ty? Já si myslím, že v extrahování těch informací o Baťovi a skládání je dohromady a pak v takovém tom přepnutí v té kritické fázi, dobře, tak necháváme ten problém být a teď to vyřešíme, tak aby cokoliv je potřeba dokončit, aby to klaplo a pak se teda pojďme podívat možná na to, kde to zadrhlo, tak asi tady v tomhle. To sme tu mali ináč jedného podnikateľa a ten tiež hovoril, že keď máš 500 000 stratu a podarí sa ti spraviť iba 250 000, tak už je úspech, takže sa z toho treba tešiť, hej, a že až potom sa teda pozerajú tie, dobre, začínajú sa nám tu skladať určité paterny úspechu, to sa tešíme. No a poďme ešte teda bližšie k tebe, k tej tvojej histórii. Ty si priamo zo Zlína
Áno? A jsi vyrastala v Zlíně? Ne, já právě se Zlínem nemám nic společného. Ano, já jsem tam to? Začala až studovat. Takže ve Zlíně jsem v rámci dětství tak trávila prázdniny u tety. Ale to byl tak vždycky jako týden, 2 a to mě baťa absolutně jako nijak nezaujal a vlastně si jako ani nějak z toho dětství nepamatuju. Že by a to mě... som sa chcel opýtať, či ten Zlín tým ešte stále tak ako žije, že ty teraz akože jako ľudia... baťou? No, či denně. Ľudia po ulici zhovárajú sa o tom pri pive. Je zajímavé, když děláš anketu, tak jako lidé vědí, tuší, nejenom kdo byl baťa, ale také v čem je ten odkaz a co je velmi milé, tak ti neřeknou, že je v těch budovách, ale že je v té filozofii, v tom pracovním nasazení. Já to neposoudím, protože už 18 let tam působím nějakým způsobem, nebo tam střídavě žiju v tom Zlíně, studuju, ale spoustu lidí, kteří mají třeba obchodní partnery ze Zlína, nebo se do Zlína přistěhovali, začali podnikat, tak říkají, že ve Zlíně je taková jako specifická podnikatelská energie, tak si z toho dělávají malinko legraci, že to tam jako zůstalo po Baťovi, že takový ten tah na branku tam je, ale ono tak možná spíš logicky tam zůstaly všechna ta odvětví, do kterých se firma Baťa rozvinula a tím pádem je tam velká koncentrace různorodého průmyslu a různorodých prostě oborů podnikání a tím pádem to k sobě i přitahuje ty lidi, kteří v tom oboru jsou dobří. No a v nadácii Tomáše Bati si vlastne od roku 2016, ak si správne pamätám, ale tak prvýkrát si sa tak akože dostala do povedomia, alebo aspoň takého našeho povedomia, keď si napísal taký pomerne bestseller, nie? Ktorý sa volal Inspirace Baťa. Nie? Inspirace Baťa, no. Dneska som sa jednotka, už to má štvrté dovydanie a druhé pokračovanie, takže ano, je to tak. Čo ťa k tomu primelo, alebo ako si sa vôbec dostala k tej myšlienke napísať takúto knihu? Tak ona už je to asi moje, já si myslím, že Inspirace jednička je tak má 13. 14. kniha, teď nedávno jsem se o tom vlastně včera bavila s kolegou, říkám, kolikátka to vlastně je. A ono to vzniklo velmi přirozeným způsobem, de facto v době covidu. Protože já odkazu Baťa se věnují nějakých 18 let, příští rok to budu mít 10 let v nadaci a když už jsem třeba tak jako 4-5 let přednášela, tak já jsem dopřednášela a většinou zazněla jedna otázka, která se pak začala často jako opakovat. A Gábino, kde tohle najdeme popsané? No já říkám, no v archivu. A jak se k tomu dostaneme? No tak můžu vám to poslat. Jenomže ten archiv byl takový jako velmi nekomfortní. To jsou prostě staré historické dokumenty, přeskenované a ještě u spoustu témat, tak je opravdu potřeba udělat taková ta extrakce těch informací a opravdu vytáhnout to, co je podstatné. A já jsem na to neměla čas a prostor, protože když člověk přednáší do toho administrativa něco, tak ono úplně jako psát na konci dne, kdy je člověk unavený, úplně jako nejde. Přišel covid a my jsme ještě nebyli úplně naučení na online, nebo přednášet v online. No. Já jsem se tomu i dlouho bránila a do dneška já totiž, oni si možná ode mě vezmou tu energii, ale já to necítím z těch lidí. A mě se jednou moje máma zeptala, když mě viděla přednášet, a to taky třeba jako tak po 10 letech, co jsem přednášela, já jako nepřednáším rodině rozhodně, mi říká, jako proč těm lidem dáváš tolik do toho přednesu a všechno. A já říkám, víš, ono to jako zní zvláštně, ale já když jim přednáším, já vidím to nadšení v těch lidech. Mě to neskutečně energeticky dobije. Já prostě jsem schopná jít přednášet, mě bolí hlava, já jsem unavená, protivná sama sobě a já dopřednáším a já už je to všechno dobrý, už je to v pořádku a už zase můžeme zválcovat svět a jít tvořit. Takže mě neskutečně dobíjí ta energie těch lidí, protože z nich to začneš cítit, jak jim najednou běží v té mysli, že by možná něco změnili, že by možná něco šlo, že by se možná maličko některý stereotyp posunul a podobně. A pro mě je to neskutečně inspirující, protože už prostě za tu dobu máš nasáklé ty myšlenky i toho Bati a vlastně začneš chápat to jeho, jak si velmi vážili lidi, kteří se dokázali v něčem málo změnit. No a k tvé otázce. Přišel covid a tohle se nedalo. A to v onlineu dá ti to, tu energii, ale ne prostě tolik. To je tak asi stejné, když si s kamarádkou zavoláš, anebo když snídeš opravdu jako na kafe a sedneš si ke stolu. No ale najednou byl ten čas.
A mě vlastně, na to napsat to, no. No a mně vlastně došlo, že to na celou dobu, jak já jsem se celou dobu na to mohla vymlouvat, že jako není prostor, není čas, tak najednou toho času bylo až moc. Hej. Inak toto to často hovorím tiež, keď chodím kade tade, že z každej krízy sa dá vlastne nejaká príležitosť vyťažiť a to často ľudia hovoria taký s pozitívnym tým mindsetom, že hoci bol COVID, hoci bola taká kríza, neviem aká v priemysle a tak ďalej, zo všetkého sa dá v zásade akože vyťažiť. Aj nás ten COVID strašne veľa naučil. Si pamätám u nás na firme, keď sme riešili digitalizáciu všetkých procesov, tak to, čo sme riešili 2 roky, sme zrazu mali zvládnuté za 2 týždne, lebo sme boli donútení, no takže ono tak je. Ale vlastně až teď, když o tom mluvíš, tak mi došlo, že já jsem začala asi psát dřív, že já jsem začala tak leden, únor v tom roce a někdy březen, duben u nás byly ty restrikce, kdy se to celé jako zavřelo, myslím si, že možná ještě i květen, a tím pádem toho prostoru bylo víc, takže to mohlo jít rychleji. Hej, no. Si pamätám, potom ste mali takú tú oslavu po covide, nie? Už na tom Karlovom moste boli, tak ano, sa často u nás ukazovalo, že pozrite sa, Česi už oslavujú vo veľkom na Karlovom moste a potom sa to zase vrátilo. Dobre, nechajme covidom tam, kde je. A často sa ľudí pýtame, že kto ich tak pozitívne alebo tak najpozitívnejšie ovplyvnil pri výbere tej kariérnej cesty, či to sú nejakí rodičia, učitelia, rôzne sa to býva. Ale u teba sme našli, že najviac ťa ovplyvnil styk so starými Baťovcami. Teď jsem to chtěla říct. Co to pro boha je, ty starý Baťovci? A to jsou absolventi Baťovy školy práce. Tomáš Baťa od roku 1925 začal zakládat školy, střední školy. Mm-hmm. A mě to velmi připomíná současnou situaci, kdy ty studenty vlastně naučíš spoustu informací, využívat technologie, ale chybí úplně například selský rozum. Oni si neumí poradit a chybí úplně výuka k sebepoznání, k sebehodnotě, k tomu, jak komunikovat, jak vůbec jako vnímat vztahy, jak vnímat sám sebe, kariéru. Baťa tomu říká vnitřní kompas. Jako tohle se dneska nikde neučí. A on vlastně měl jako... to iba v životě na to přijdeš a krachneš a potom možno, že kolo 30-ky, 40-ky, jak máš šťastie, jako tak sa nejakým spôsobom dáš dokopy. To popisuješ a on vlastně říká, jestli to není jako maličko škoda. Protože buď se to učíš jako od rodičů a tam nemáš jistotu, že je to přesně to, co oni chtěli v životě, anebo i ty hodnoty jsou všechny jakoby správné, a nebo přesně tím, že si musíš mnohokrát prostě nabít tu pusu, ty kolena a oni říkají jako a co kdyby... To je systém dnešného vzdělávání, to tak nastane. Kdyby tě to někdo jako naučil dřív. No a oni takhle vznikly ty Baťovy školy práce. A takové ty první ročníky, které v té škole byly, tak byly opravdu jako 14, jo, jako 1914 a podobně. No a posledné tak, potom ještě... Jo, tak ještě ty 30, jako jo, ale jako takový nejčastější, s kým já jsem teda kamarádila, tak byl tak jako rok 1921, 22, no a to v té době, kdy jako já jsem s tím Baťou začínala, tak oni jako měli běžně 95, 98, jako kdo měl 85, tak to byli jako sopláci, jo, jako to... Mladý člověk, ano. Jo, to se jako moc jako nebralo. Skupině mladý, ano. Ano, ale jako většina mých blízkých životních přátel měla 90+, takže já už dnes říkám, že všichni mý přátelé jsou mrtví, každý čeká nějakou tragédii a ona tam žádná není, nás jenom dělilo více než 70 let. A já jsem toho Baťu vlastně možná začala studovat ze závisti. Akože po konzultácii vlastne s nimi, hej? A oni si to aj do tej 90-ky udržali, že? Keď si to tak predstavím, tak to boli taký akože lázenský elegant, že? Ne, tam vůbec nejde o tohle. Tam jde o tu životní energii. Ty spotkal někoho, s kým tě to bavilo. Na hodinu, na 2, pak na 1, 4. To bylo úplně jedno, o čem s těmi lidmi mluvil. Kdyby to mělo být opravdu ten small talk o počasí, o čemkoliv. Oni měli neskutečně pozitivní náboj. A já říkám, tak jeden aktivní děda, druhý aktivní děda, třetí aktivní dáma. Jo, říkám, tak divná skupinka. Jenomže já v té době jsem jich ještě třeba potkala 100. A já říkám, to není možný. Jako aby oni všichni měli tohle. Víš, že takové... Taký elán životný, ještě aj vysoký vek, že? Akože na 90, cez 90 rokov.
já jsem dlouho neviděla tak sexy živé oči, jak měli oni. Já jsem často dlouho říkala, že oni měli oči 20letého dítěte, které fakt jako je nadržené na svět a chce všechno. A teď s tím trošku brzdím, protože mě v té době taky bylo 20. A já jsem přesně byla taková no tak já nevím, jestli se mi chce, jestli se mi nechce a jak to bude vypadat a tohle, ty baťovské vzdychací typy úplně, jo. A mě tehdy vlastně došla v těch 21 věc, že já studuju s dalšími třeba 100 mladými lidmi stejného věku a my nedáme dohromady to, co dají oni v 10 lidech, v 90. A oni ti řekli jednu skvělou věc a ta mě fascinovala. Jediné, co ti závidíme, že je ti 20. My bychom si to dali ještě jednou. A to mi přišlo něco úplně fantastického. Přitom jako samozřejmě, když se na to podíváš, tak po roce 45 ani nemohli říct, že patří k Baťovi. A teď jako já si nedovedu představit to, že ty patříš do firmy, skupiny, kde jako na vedoucí místa tě povyšují podle charakteru. Jako abys opravdu byl nositel hodnot. Ta firma je transparentní. Ona si zakládá na tom, že je to firma, kde roste sebehodnota. A ono se to změnilo po 45., 48. a najednou ta podhodnota šla do vedení. Já si vlastně nedokážu vůbec představit, jak je to těžké, když ti vlastně vede někdo, kdo je charakterově křivý, kdo je prostě jednodušší, kdo je v některých věcech až hloupý. A že oni si ale u toho dokázali zachovat ten elán. Podívej se, jak nás to asi kolikrát... Asi čo sa za mlado naučíš, no, ale ináč nám to zostalo. Hej? No, nechcem byť byť akože negativistický v rámci toho podcastu, ale... Já vím, jak tě to občas jako chytne, že když se podíváš na ty naše představitele, ať už jedné nebo druhé země, tak jako ti to kolikrát spadne brada a říkáš si, tohle je vůbec možný v civilizovaném světě a že jako ta společnost se na to dívá, jako, že to akceptuje. A víš, že oni jako vyrostli úplně v té eticko-morální hodnotové společnosti a teď jako to najednou viděli a ty si a oni ti řeknou, že jakoby nemáš na výběr, že v momentě, kdy je taková doba, tak o to víc ty musíš být morálnější, sdílet to, protože jinak se to z toho světa ztratí. A pro mě oni byli neskutečná inspirace. Ťažko za týmto aj niečo dodávať. Ja som teda naozaj zaseknutý v tom, že aká je to obrovská škoda, že niečo takéto sa dokáže napríklad v takých školách práce vyučovať v roku 1910 alebo 1915, dajme tomu, ale už v roku 2015 sa niečo takéto úplne vytratí a že my v zásade akože úplne bežne akceptujeme to, že sa do vedenia, a to je teraz asi jedno, či štátu, firmy, alebo asi každý má nejakú svoju vlastnú skúsenosť, že kam dostane niekto, kto by proste okrem kompetenčných testov si zaslúžil asi aj psychologické. A možno, že aj psychiatrické. To tak ťažko povedať. Tak to byla jedna součást toho kariérního růstu u Baťu. 50% to, co ten člověk, jako jak je v tom profík a co umí, a 50% je to charakter, síla osobnosti, komu jsme pomohli k růstu, jak se chováme v krizových situacích, jak pečujeme o své mentální a duševní zdraví. No dostaneme sa ešte k tomu, že odkiaľ to ten Baťa teda vedel, ale dobre, takže toto sú tí absolventi tej Baťovej školy práce a mne sa ešte veľmi páčil citát, ktorý sme našli niekde na internete, že ktorí ti vlastne povedali, že hlavní je neposrať sa ze sveta a neposrať sa ze sebe. Tak som chcel ťa odbremeniť od tej povinnosti na dávky. Takže riadiš sa tým? No a on tam jako ještě dodává, že ten svět se neposere z nás, tak jako aby jsme se ze sebe neposrali sami ani z toho světa. A velmi často jsem se jim řídila, teď už to není tak časté, ale když se jako fakt začnu prožívat a jsem taková jako, že něco, jak si říkám, tak aby ses neposrala sama ze sebe. Ono to tak je a vzpomenu si na některé ty testy nebo i cvičení, kterými musel procházet ten management firmy Baťa, kdy ty jsi vlastně zvykal na to, že se občas prostě ocitneš i v nedůstojné situaci, která by se dala nazvat až trapná a ono se nic nestane. Prostě člověk to přežije. No, aj všetci okolo. Je to tak. No už si to načrtla. Mne sa páči asi to pomenovanie, že filozofia Bati, lebo ono to v zásade však, dobre, bola to obuvnícka firma, hej, tak Baťa bol obuvník a bola to vlastne sofistikovaná, namakaná obuvnícka firma, ktorá sa potom rozvetvovala ďalej. Ale ten systém riadenia je také až také ako keby malé pomenovanie na to, čo všetko on naozaj tým ľuďom
akože presadzoval, lebo okrem toho, že áno, má množstvo manažerských pravidel, ako riadiť tie týmy, malé, veľké alebo také, tak naozaj išiel až do toho každodenného ľudského života. Tak, že vedela by si takým nejakým jednoduchým spôsobom povedať, čo všetko tá filozofia Bati vlastne zahrňa? Tak pro ně je to v prvé řadě vůbec probudit v člověku tu osobní odpovědnost, že chceš pracovat sám na sobě. Ten Baťa si uvědomuje, že to je jedna z nejtěžších věcí, protože my jsme velmi dobří v tom pracovat na něčem anebo pracovat na druhých lidech. My tak jako víme, kdo by co jak měl, jak by to mělo vypadat, ale začít sami u sebe, to je vlastně jedna z nejvíce nekomfortních věcí. Proto on i pak jako má ten citát, kdy říká, že si velmi váží člověka, který v dospělosti dokáže změnit sám sebe, protože nemusíš. A opravdu jako neexistuje hybná síla na světě, která by tě donutila, pokud ty sám se nerozhodneš. A mě na tom fascinuje jedna věc, a to je ten selský rozum. Ho jako napadla taká ta hříšná myšlenka, co kdyby do té práce ti lidé chodili, protože chtějí v nejlepší možné kondici a v nejlepším možném nastavení mysli s tím, že chceš přijít a vytvořit hodnotu a baví tě to. Že se naučíš prostě pracovat sám se sebou. No a on vlastně zjistil, že jako takový způsob přemýšlení je vlastní jenom malému procentu lidí. Baťa říká, že jsou to zhruba 3% lidí. Ale má to jedno velké plus. A to, že se to dá naučit. Protože to je způsob přemýšlení. A tam je i pak ta mentální svoboda v tom odkazu Baťa. Oni vlastně říkají, že ta péče o fyzické tělo a o mentální způsob fungování se dá naučit. Takže oni vlastně začali jít po tom, co by tak jako ta firma ty lidi měla vzdělávat, aby oni si rozšířili vůbec to ten životný záber a životnú energiu. Všechno. Čiže vlastne ako keby začali vnímať tých pracovníkov svojich, nie, vo firme ako, nechcem, aby to nejak zle vyznelo, ale nie ako pracovný nástroj iba, ale ako komplexného človeka, ktorý má nejaké svoje pozadie a teda musí prísť do tej firmy nejak naladený a nejak oddychnutý. To si řekl velmi hezky, protože on to vysvětluje. Ďakujem veľmi pekne. Ne, tak to jsi to řekl přesně, jak já to říkám na těch přednáškách. To je přesně, co ten Baťa říká. My nepotřebujeme lepší pracovníky. My potřebujeme lepší lidi. Člověk je vždycky celý. To jako toto nejde. On to říká velmi jednoduše. Nikdo na sobě nemá vypínač, kdy ty bys k někomu přišel a vypl to, jak ten člověk se cítí sám se sebou, jaké měl ráno, jaký vůbec jako vede on život. Ne, to se všechno vypne a ty si jenom vybereš ty vlastnosti, tu energii, to nastavení mysli na těch 8 hodin, kdy ho platíš. A ten zbytek je ti jedno. To je blbost. On má krásný citát, Baťa. On říká, že člověk není ani otrok, ani robot. Nemůžeš ho ani naprogramovat a ani mu prostě říct, jakým způsobem přemýšlet. Můžeš ho inspirovat k tomu, aby se naučil přemýšlet efektivněji, možná v pozitivnější energii, ale nedonutíš ho. Můžeš ho jedině inspirovat. A vieš, čo ti mi napadá, keď sa tak o ňom rozprávame, však to nie je náš prvý rozhovor o Tomášovi Baťovi na konci dňa s Gabinou, ale že odkiaľ on vlastne čerpal tú inšpiráciu, hej, že to sa povie tak, že selský rozum, ale že na to je také zaujímavé, že on v 1915 alebo 1900 niečo, v zásade akože prichádzal s takými manažerskými teóriami, ktoré my si dneska kúpujeme akože v rôznych amerických knižkách, kde proste jedna Baťová myšlienka je rozobratá na 3 diely nejakej ako manažerskej knihy, s ktorou prišli americkí vedci a vždycky, keď to teda, alebo z Oxfordu vedci preukážu, tak my tomu tak nejak viacej veríme, že to bude asi smerodajnejšie, ale pritom akože z každej tej jednej Baťovej myšlienky by si vedel akože slušné manažerské knihy napríklad porobiť jasne. A normálne ich predávať ako svoje vlastné. A teraz tá otázka, že z čoho on čerpal tú inšpiráciu? Je tam nejaké náboženstvo, alebo sa od niekoho, alebo toho tak prostě napadlo? Ne, těch zdrojů je spoustu a myslím si, že i spoustu těch amerických a jiných věců taky vychází ze stejných zdrojů. Baťa vlastně mnoho věcí čerpá z Bible, z přírody a vůbec jakoby zákonů přírody. Protože vlastně celý leadership tak máš v jakémkoliv uskupení zvířat, je perfektně definovaný leadership. Protože to říká i ten Baťa, ta smečka si nikoho nevybere, že si to zaslouží. A nebo že prostě je tam nejdýl. Ne. Vždycky je vůdce smečky ten, kdo díky komu ta firma může přežít. Firma, cokoliv. A ta další věc,
To období Bati je období, kdy vzniká kvantum velmi kvalitní literatury, ze které my v dnešní době velmi čerpáme. Ať už je to Emerson, ať je to Ford, ať je to Andrew Carnegie, Hill, jasně. Jo, jako je několik, Hubbard, jako spoustu. A Baťa je čte. A pak jako by si vždycky jako řekne, tak tohle jako možná bychom mohli nějak, ale nikdy to nemá tak, že by ty věci vzal doslova, on si to přizpůsobuje na tu mentalitu československého člověka. Něco je pro něho až příliš jakoby abstraktní a rozhývené, to on zase říká, jako, že my jsme takový nevěřícní Tomášové, takže my jako potřebujeme ty důkazy, takže oni si i vybírají ty nástroje, které tě velmi rychle ti dávají ten důkaz toho, že to funguje. A pak jako co si myslím, že byla jedna taková jeho specialita, on to uměl velmi dobře pozorovat. On sám velmi dobře pozoroval, jaké emoce mu způsobují různé životní situace, co ho nadchne, zamrzí, rozuří a on věděl, že vlastně jako obdobným způsobem 95% lidí reaguje stejně. Je to tak. Takže to jako uváděl do praxe. A on je známy tým, ako sa vlastne postaral o to mesto Zlín, alebo dokonca ho asi teda vybudoval to mesto, neviem, čo bolo pred Baťom vo Zlíne popravde, ale je známy ten Zlín po Baťovi, a kde sa však často hovorí, nie, že vybudoval zamestnancom tie domčeky, že chodili z tej fabriky domov, tam prespali, potom išli do Baťových obchodov, tam zase minuli tie peniaze, ktoré u Baťa zarobili, takže sa mu to vlastne vrátilo cez tie obchody a tak to je taký celkom slušný. Dneska by to bol asi monetárny podvod, by som typoval, že štát by sa na to asi nedíval úplne s láskou na takéto dačo. A že nebol to taký špekulant znásobujúci zisk? Teraz jako idem úplně kontroverzně do toho. To vůbec není kontroverzní. Já vždycky říkám, že Baťa jako je cokoliv, ale ne filantrop. On ti řekne, že jako nikomu nic zadarmo, což jako paradoxně úplně jako nesouvisí s penězmi, ale s časem a energií. A krásně jsme nahrál s těmi baťovskými obchody. Tam je totiž i pro mě nová informace, že třeba ten baťovský konzum, který jako zásobil všem tím ten Zlín, tak to je přesně, že ty máš jakoby tu představu, a já jsem ji taky dlouho jako měla, že u tebe ty peníze vydělají, u tebe je zase utratí. Já to musím pořádně dostudovat, protože já to mám tak 2 týdny čerstvou informaci, že on ten konzum, dneska bychom řekli asi jako nějaký supermarket, ve kterém opravdu jako koupíš od drogerky po rohlík, to nebyl produkt firmy Baťa, do kterého oni by nakoupili zboží a z marží prodali. To založil Baťa s zástupci, oni nemají odbory, oni tomu říkají jinak, a těch spolupracovníků firma Baťa zařídila, aby to mohlo fungovat, aby se to rozjelo. Ale i ty lidi, co tam pracovali, nebyli zaměstnanci firmy Baťa, ale tohodle uskupení Bati a těch spolupracovníků. A oni ty potraviny nakupovali ve velkém, protože ta firma měla tu kupní sílu, ale prodávalo se to bez marže. Takže to je pro mě úplně jakoby nové, ale samozřejmě to nebylo jakože žádný, to bylo jenom kvůli tomu, aby ti lidi, začalo to během první světové války, měli dostupnost prostě potravin v té době a ideálně kvalitních, protože Baťa věděl, že když budeme nekvalitně jíst, tak nemůžeme dávat ten výkon. A to pro mě bylo například úplně nové, protože já jsem věděla, že na těch ostatních věcech mají ty nízké marže, nebo že to bylo maximálně 25% a myslela jsem si, že to bylo i u toho konzumu. A teď, jak právě připravuju k reprintu knížku, která je stará 100 let, o Baťovi vyšla v roce 1926, tak tam je to jako rozebráno asi na 10 stran, jak to fungovalo, včetně cen a prostě spotřebitelský košík, jako Československo a prostě u Baťu a podobně. Takže to i pro mě bylo nové. A druhá věc, čemu se tam oni věnují, zrůst těch živností, které nemá s Baťou nic společného. Takže tím, že jakoby i bohatla ta společnost, která v tom Zlíně je, tak tam prostě víš, co ti to tak jako roztomile narůstá, že jako z jednoho kadeřníka to narostlo na 24 kadeřníků, protože najednou prostě ty jsi mohl dovolit se jít za 2 koruny ostříhat a oholit, protože proč by ses s tím dělal doma, když vydělával 1000 korun a 2 koruny najednou pro tebe byly nic, jo. A ono to bylo jiné, když vydělával 20 korun a 2 koruny byly 10%. Takže ono třeba, doktor Pokluda se perfektně věnuje tomu tématu, jak se vlastně začalo dařit ve Zlíně těm nebaťovským živnostem. A ono to pak navazuje na úplně jako ještě další myšlenku toho Bati, kdy on vlastně říká, že se nedá zůstat trvale zdravý mezi nemocnýma, trvale šťastný mezi nešťastnýma a trvale bohatý mezi chudýma. Že ty potřebuješ naučit i ty lidi rozmnožovat ty peníze, aby bohatli jak oni, tak ta firma.
No niekde sa stala chyba v tej histórii, že či to tu môžeme za to vďačiť. Ale nepovedal by som, že v našom regióne, že taká prvá myšlienka by bola, že no dobre, tak mali sme tu komunistov, tak tí nám to ako pokazili, tak to bolo dobre rozbehnuté a tak ďalej, ale tiež nemá človek pocit, že by na západe, kde tí komunisti neboli, sa im nejak ako bohvie ako žilo. Keď dneska som teda pohnutý, som sa vrátil včera z Bruselu a to tak špinavé mesto nepoznám ako Brusel, to tam je akože neskutočne škaredé a špinavé a hnusné, to ja strašne rád cestujem, ale hen tam teda málo. A tí komunistov nemali, heň, a nevyzerá to, že by sa im akože až tak dobre darilo. Že niekde v tej histórii sa stala taká nejaká prešmička, že jsme zabudli na tyto principy. Já si nemyslím, že, a ty jsi to teď taky jako znovu řekl krásně, já si nemyslím, že je problém v tom, jestli jsou to komunisté, jestli jsou to prostě demokraté, ať je to kdokoliv. Ty můžeš mít i dobrýho komunistu, že jako ono záleží opravdu na těch lidech, kteří jsou na těch vedoucích pozicích, jaké mají hodnoty. Protože jako my máme tendence říkat to komunisti. Jací komunisti? Teď to byli lidi z Československa, kteří na těch pozicích byli. Teď to jako to sem nepřišel nikdo cizí, kdo by nám to tady rozbil. Teď jsme si to prostě udělali sami. To je taky taková jako základní baťovina, že se nedá vyčleňovat z celku. Což jako občas s tím bojujeme, protože se podíváš na výsledky voleb a řekneš, no tak tohle teda ne, ale ty seš toho součástí. Že to je to, a ten Baťa o tom jako velmi, velmi aktivně jako mluví, že se ta společnost nikam nepohne, když se to bude dělit na oni my. Komunisti v roce 1925, mladí komunisti, velmi aktivní, tlačili na tu komunistickou stranu v té době, ať s tím něco začne dělat. Vždyť ten Baťa je kapitalista a má lepší sociální program jak komunistická strana. Ono je to o hodnotách. Ono je to o tom, co chceš prostě rozvíjet. A to sa inak často stáva. Ja som často v tých debatách, akože zamestnávateľia a odborári a odbory a zamestnávateľia, tiež často sa ako keby zjednodušuje to delenie, že však tuto sú odborári, ktorí sa starajú o zamestnancov a tu je zamestnávateľ, nejaký ten zlý fiktívny človek, ktorý tam je. A pritom akože veľakrát práve ten zamestnávateľ je ten, ktorý sa v prvom rade stará o tých svojich zamestnancov. Nie? Lebo však bez toho by ich tam nemal a priori. No a aj tak ten Tomáš musel byť taký akože pomerne dobrý influencer, hej, dneska to tak by som nazval asi zrejme, lebo však koľko mala tá firma na konci dňa ľudí, alebo koľko ľudí bolo na tie myšlenky naviazané. Tak v době, kdy ľudia akože musel mať nejaký to je ne sais quoi, nie? Prečo ho boli tí ľudia ochotní vlastne nasledovať? Já si myslím, že je to co v sobě jakoby máme primárně všichni. A to je to, kdy ten Baťa vsadil na to, že když to bude dělat správně a transparentně, tak ti lidé to uvidí a ucítí. A my se dneska díváme na to, že v době, kdy Baťa umírá, tak má 30 000 spolupracovníků, kteří jako za ním stáli, šli. Čiže zaměstnanců nemá, ano, hej? Nechce zaměstnance, ti musí chodit do práce. On říká, že to se nic nevytvoří, když musíš. Že tam by mělo být to, že chceš. A to jsou ti spolupracovníci. Ale to je 30 000 lidí. Ale kolik lidí tehdy bylo v Československu, kteří mu nemohli přijít na jméno? Vždyť ta doba je úplně stejná. Vždyť on prostě tím, že jako se stane jedničkou na trhu, tak samozřejmě s tím trhem pohne. Takže tehdejší jako domácí prostě výroba obuvy tak začne zanikat. Teď já si myslím, že jako možná bylo víc lidí, kteří mu nefandili, než fandili. Že my se na to díváme z toho pohledu toho Bati a té firmy. Ale kdo ví, jako kdyby tehdy udělal jako průzkum, kdo je pro a kdo je proti Baťovi, tak možná to proti by bylo ještě silnější. My se díváme na to, že ti, co byli pro a chtěli s ním spolupracovat, tak dokázali vytvořit tuhle hodnotu a tenhle systém. To je až dobrá myšlienka. Ja som sa chcel tak opýtať potom, že či si myslíš, že by sa Baťa, keby dneska žil, dostal vlastne, a keby teda žil dlhšie, však on pomerne skoro bohužiaľ skonal, ale keby žil dlhšie, že či by mal tendenciu sa vlastne dostať do politiky, hej, že koľko tých ľudí bolo pro a proti Baťovi, bo teraz je to celkom moderné, nie? Každý taký ako vplyvnejší podnikateľ sa chce dostať do tej politiky, vidíte, vy máte Babiše, ne? Trump je druhý taký prípad. Nemáte za čo? No, díky. Vždycky říkáme, že taková... A taky víš, prostě jako škoda. Že on kdyby to fakt jako... On když měl úplně ty první roky, tak jako já jsem mu fandila, protože jsem měla přesně to naivní přesvědčení, že
na základě těch zkušeností a všeho, co má, tak by to mohlo vypadat jinak a idealizovala jsem si ho trošku s tím Baťou, protože samozřejmě ten Baťa, když šel do té lokální politiky na ten post toho starosty, tak čelil úplně stejným de facto předsudkům. Jenomže u toho Bati bylo dobrý to, že on to, co slíbil, tak dotáhl do konce a transparentně. A já si prostě myslím, že pokud nejsme schopni transparentně prokázat cokoliv, co děláme, víš, že když někdo přijde a řekne, hele, tak tady je to blbě, tohle je blbě a ty jsi schopný rozkrýt ty účty a ukázat to, že v tom je neskutečná mentální svoboda. Pak se dá prostě tvořit. Ale víš, to je ta morální závěť toho Tomáše Bati, kterou jako ani já jí podle mě asi ještě pořádně jako nechápu. A vlastně bych chtěla potkat někoho v životě, kdo jí opravdu žije. A on v té morální závěti říká, že ta firma není jeho. Už to je taky první mentální blok. Teď to nese tvoje jméno. Teď jsi to vybudoval. Teď prostě Baťa, tak všichni si to spojí s tím jeho obličejem, jo. Teď jako, to je ten symbol. A on ti říká, že to není jeho. Přitom je to celé na něho napsané, on to celé řídí. A koho to je teda? No on ti říká, že on je toho jenom správce, že to je závod, který vybudovali prostě dělníci a spolupracovníci. Ten novinář to tehdy absolutně nechápal, jak to ten Baťa myslí a mu říká, viděl jste náš tovární areál? A on mu říká, no, viděl. Viděl jste ty budovy tam? No, viděl. Ty stroje, všechen ten materiál, všechno to, jako viděl jste to? Viděl. Říká, tak. A teď si představte, že já v tom areálu prostě továrním sedím sám. Co já s tím udělám? Nic. Ty potřebuješ ty lidi. A teď chceš trávit čas a energii tím, že jich budeš hlídat, jestli pracují, jestli nekradou, jestli nešmelí. Tím zabiješ půlku životní energie. Co kdyby oni nekradli, nešmelili a pracovali nejlíp, jak uměli, protože vydělají hodně a ty se s nima o to rozdělíš. On jenom jakoby rozjel ten mechanismus. To je ten selský rozum za tím, a on že? říká, tahle ono sa to firma... tak ľahko akože hovorí. To je, jo, ale to tak dáva to zmysel, ale... My se toho moc bojíme. My se moc bojíme, že kdyby jako najednou jsme se víc rozdělili, tak budeme mít americkí málo. vedci, podľa mňa to bude ešte problém, vieš, že... Keď nám to niekde sme to takto objavili, možno, že by sme tomu viacej verili. Tak. Právě jakože v rámci té morální závěti, to si může kdokoliv jako vygooglit, to je krátký odstavec, té morální závěť Tomáše Bati. Mě teda jako, já jsem si myslela, že to psal někdy třeba rok 1928-30, jo, že jako, ale to je tak, jak máš zkreslené to uvažování, že on 32 umírá, tak čekáš morální závěť, ale houby, on to psal někdy okolo roku 1912-13, jakože to ještě jako je tak jako kolem toho, že má 20 let toho podnikání, ne těch 38. A on prostě říká, že to není jeho a že v momentě, kdy to někdo, že kdokoliv přijde po něm, když to bude považovat za své, tak to prostě zahyne. Že kdokoliv to i šéfuje a všechny vedoucí pozice v té firmě, ty jenom dáváš tu službu. A to si myslím, že je pro nás velmi jako ještě dneska nepochopitelné. Že my jsme ještě pořád moc zaseklí v tom, že jsme fixovaní na moc, na vliv, na to, aby nám byly stavěné pomníky a bylo nám takové to jako díky a je to moje. A on tohle nemá. No to je asi je to tých ľuďoch na konci dňa, vieš, že vždycky je to o lidech. Aj keď možno, že dobre, tak akože rozprávame sa o niečom, čo bolo 100 rokov dozadu, tak ako asi máme určité taký akože ten spomienkový optimizmus, ktorý nám sem Gabina prináša, za čo ti ďakujeme, ako ono to možno nebolo až také rúžové, ako sa to ako reálne, ako nebolo rúžové. Reálne vykresluje, akože, že znie to strašne také akože logicky, hej, máš selský rozum, tu máš firme sa darí, ja sa s tebou podelím, všetci sú šťastní. Teraz dostane náš podcast nadpis, že slniečkári, ale nevadí. A všetci sú šťastní, radi tam chodia a tak ďalej, že prečo v tom proste v zásade nevieme pokračovať my? Lebo reálne, a často sa to tiež hovorí v rôznych knihách, alebo takú vetu aj používa, ja mám zakázané spomenúť, ale moja drahá manželka ju používa, že je to vždycky priemysel, ktorý v dejinách vlastne nejak pohýňal tým svetom a že to sú tí priemyselníci, ktorí boli tou hybnou silou. A my dneska žijeme rok 2025, ešte stále, a vidíme, že ako keby sa tá úloha tých lídrov a tých priemyselníkov v tej spoločnosti tak zmenšovala, každý sa bojí otvoriť pusu, však čo by teda na to ten povedal a predsa mu to tak nepovieme. A celé sa to tak akože tak, hej, a my ako do nich tak
často, však my sme priemyselníci, tak často do nich tak šťukáme, že hello, že do something, tak do nich šťucháme, že sa to snažíme nejak obrodiť a často sa to aj darí. Ale reálne, že keby sme tu mali takéto firmy, ako bol ten Baťa a rozkvitalo to celé, tak naozaj to má úplne iný šmrnc, aj tá republika naša, aj vaša. A úplne iný výtlak to spraví aj voči napríklad tým politikom. Já to mám prostě zkreslené, protože i z toho Slovenska mě jezdí super lídři na toho Baťu. Oni ho nacítí, oni ho vnímají. Takže prostě jako vy tady máte fantastické lídry a lidi, kteří jako opravdu bez ohledu na to, jestli je to muž nebo žena, tak jako mají koule a říkají, co si myslí a vzdělávají ty lidi. A to ale prečo majú potom v spoločnosti taký malý impact na konci dňa? Vieš, že dobre, že tak máme tu lídrov, aj Čech. Aby som aj Čechov, máte skvelých lídrov. Ja zo pár osobných poznám a si ich veľmi vážim. Ale reálne, že ten vplyv, ja neviem, aký je vplyv z českého priemyslu smerom na vládu, na politiky, na štátne, tak, ale na Slovensku sme takí, aspoň v tejto dobe triezvejšie sa na to dívame. To je velmi jednoduché. Vem si ty sám u sebe. Kolik těch aktivit za ten den musíš udělat? Máš ty čas chodit a sdílet svoje hodnoty, postoje, principy, vyjadřovat se? Teď ty máš tolik práce, že tam jako ty nemáš podle mě jako 2-3 hodiny denně, abys prostě jako někde jako dřímal prostě svoje hodnoty dával a všechno. Do světa hodnoty, ne? A to je ono, že prostě ty, když máš, to je ta baťovská odpovědnost. Ty, když teď víš, že tvoříš hodnotu, dokážeš posunout tu společnost, tak ten Baťa by teď na tebe apeloval, prosím tě, najdi si na to čas. Nechci po tobě 3 hodiny, jako řvou ti lidi bez hodnot, bez práce, protože jako kdo ti takhle řve, ty lidi, co na to mají čas, kdo ti píše všechny ty prostě pojašené komentáře na sociálních sítích, lidi, co mají čas. Já nestíhám odepisovat na zprávy na sociálních sítích, ne, takže bych si šla číst komentáře a řešila tam blbiny. Nemáš na to čas, tvoříš hodnotu, jenomže to je pak ta baťovská odpovědnost. Proto u těch Baťů chtěli, ať na každé vedoucí pozici. A je jim to úplně jedno, na které si, jak prostě máš čas na svoje lidi, na sdílení svých hodnot, na rozšiřování těch svých hodnot, na nějakou i obrodu toho svého ducha, aby se ti to chtělo sdílet. To je to, co říká ten Baťa. Když nebude čas na hodnotu, poroste podhodnota. A tady, jak kdyby je ta baťovská dospělost. To mě vždycky velmi líto, když fakt vidím některé skvělé firmy a pak říkám těm lidem, napište o tom článek, běžte do podcastu a to, hej Gábinko, já na to nemám čas. Tak na konferenci, ne, kdy to bude. A to já jdu s týmem tam a říkám, ale to je potřeba, aby ti lidi, co tvoří tu hodnotu, začali už být aspoň sakra z půlky tak hlasití, jako ti lidi, co tvoří podhodnotu. A to je přesně to, že ty, když tvoříš, tak tebe baví to tvoření. Ale oni tě natahují na tu svoji vlnu toho netvoření. Pojď se dohadovat. No, když se tady budeme oba dva hádat, tak nám to nic nedá. Jsme do toho ani nešli. To je přesně ono. Podívej se na ty politické debaty. Tam sakra nikdo není schopný říct, udělali jsme tohle je skvělý, tohle funguje. Ne. Oni se obvinují, kdo co prostě neudělal. To je to. Já prostě, kdyby to šlo, tak i skrz tady ten podcast apeluju na ty posluchače. Když jsi v něčem dobrý, když ti něco jde, když něco tvoří hodnotu, najdi si čas a energii to s těma lidma sdílet, aby to zas inspirovalo další lidi. Protože jinak je slyšet jenom pořád to, co nefunguje. Nebo všechny prostě ty kauzy. A my si pak jako myslíme, že je to normální. Ale ono to normální není. Je normální tvořit a je normální tu tvorbu sdílet. Amen. Byla taková patetická, že? Patetické, leč pravdivé. Mne sa páčil jeden ešte príbeh v tých tvojich knihách, keď sme to tak prechádzali, a to je o tých vzdychačoch, že už si to aj dneska povedala asi 3-krát to slovo a podľa mňa to stojí za to si vysvetliť, že kto to taký vzdychač je a ako Baťa dochádzal na to, či si alebo nie si vzdychač. To je velmi jednoduché, když potřebuješ jako nacítit energii člověka, tak ty jsi už tady vypálil na začátku ty 2 základní baťovské věty. Co se ti dnes podařilo, nebo jako to klidně si jich zeptej těch lidí, jako jak se mají, a co četli, na co se těší, co jim udělalo radost, komu oni udělali radost, co je pro ně takové opravdu to životní, kdy ví, jako, že to funguje, a co zažili o víkendu. Spoustu lidí i dnes, kdy my máme neskutečné možnosti se rozvíjet.
Ani se pomalu nemusíš zvednout a jít z toho domu a můžeš mít velmi naplněný den skrz jakoby to propojení, které dnes máme. A přesto narazíš na lidi, kteří jako na co se těšíš? A oni ti nedej bože, víš, už tak ve 30 řeknou do důchodu. A nebo prostě, jaký byl víkend? Tyjo, tak ježiši, tak tyjo, vařit se musela, o děcka se postará, tyjo. A ty vlastně v tom všem cítíš tu tíhu a to vzdychání. Ty víš, že ten člověk mindsetově vůbec není nastavený na to. Tohle jsem vděčný, že mám z čeho vařit. Jsem vděčný, že to mám s kým sdílet. Jsem prostě vděčný, že mám rodinu. Ne, to je prostě všecko přítěž. Co jsi četl? Nic, nemám na to čas. Na co se těšíš? A to je vzdychač toto. Úplně, to jsou ti lidi, kteří jako vždycky dělají to, bez životního důvodu. Samozřejmě, pokud člověk prochází nějakou životní krizí. Otázka je, že či to tak naozaj oni tak vnímají, vieš, že či tak mal som taký hrozný ako víkend a teda naozaj to reálne vnútorne prežívajú, že sú z toho taký nešťastný. Lebo minule som čítal takú úvahu od Borisa Filana, to je taký slovenský autor, asi ho aj poznáš, týmto ho pozdravujeme, keby to náhodou počúval, by sme boli veľmi radi. Keby nie, tak až sa k tomu raz dostane, asi si to dopočúva naspäť celé. Ale on vlastne mal takú úvahu, že my Slováci, a teraz ospravedlním sa zase za vulgarizmus, si na seba lepíme také malé hovienka vždycky. Že my, aj keď sa máme dobre, a že ako ste sa a to teraz jeho citujem, že ako si sa mal na dovolenke, tak ty povieš, no dobre tam bol, ale vieš čo, tá strava bola akože, alebo strašne veľa ľudí bývalo v tej kantíne, alebo sme na letisku zostali 3 hodiny, alebo tak, že sa bojíme priznať si, že to bolo výborné a prísť do tej spoločnosti a povedať, ty bohovský som mal ten víkend, musím sa pochváliť, tak som sa mal dobre, perfektné jedlo, dobre, ale my si na seba nalepíme také ešte takéto malé hovienko, aby to tak nevyzeralo zle, vieš, že či toto není taká komunikačná prešmička, ktorú len my robíme, možno, že Čechoslováci aj. Hele, proto když tě přijali k firmě Baťa, tak ty první kurzy, kterými ti lidé procházeli v rámci nejenom té výroby těch bod, tak byly přesně tady tyhle. Jak vidět to, co je funkční v tom životě. Jak se to naučit sdílet. Jak se naučit vážit si sám sebe. Ale ty jsi mi pěkně nahrál na jinou věc, kdy ten Baťa říká, že to není jenom o tom umět ten svůj úspěch sdílet, ale naučme se taky ten úspěch těch jiných lidí přijímat. On má velmi krásnou myšlenku. On říká, že kdyby do místnosti přišel člověk a řekl, že je skvělý v tomto, tady uspěl, toto viděl, toto zažil, tak se omlouvám za vulgarismus, ale Baťa říká, že většina lidí si řekne, no tak aby ses neposral, co my s tím, jo? A že jako málo kdo z té československé povahy má v sobě. To je super, pojďme říct, jak já bych to taky mohl mít. Tyjo, a toto ti jde, no to já bych taky chtěla. A jak jsi to, no kde a o tom toto? je právě podcast Prežito, vieš, takže prvý prvý krok už máme, hádam. A ja sa ešte pri tých vzdychačoch chcem chvíľku podržať v tom, že my sme sa nedávno dozvedeli na jednej konferencii, že zamestnávateľia najviac oceňujú pri mladej generácii, teda tých alfách, teraz sú to, alebo X alfa, tak tuším alfa, prichádza už na trh práce, že najviac oceňujú ochotu pracovať. To mňa tak akože prekvapilo, lebo akože často sa tam teda stretávajú s tou neochotou pracovať, že Boh vie, ako by Baťa reagoval na tú generáciu, že či to tá mladá generácia dneska sú tí vzdychači. Ja a minule ešte to dopoviem, minule som videl na jednom pohovore otázku, že ohodnoťte od 0 do 100, aká je šanca, že vaši rodičia budú zasahovať do našich pracovnoprávnych vzťahov. To sa pýtali mladej generácii, akože reálne v rámci firmy, lebo asi sa s tým stretávajú. Tak čo by myslíš, Baťa povedal? Jakože ti rodiče. Áno, že ty rodiče, áno. Že jako začína byť volají tomu zaměstnávatel, jakože ty ale tady jako na tu Marušku, jako jste byli zlobivý. Neboj sa, tatínko pôjde do firmy, urobí tam poriadok týmto štýlom. Áno, reálne. A dokonca začína byť trendom na pohovoroch pri tejto mladej generácii, že chodia na pohovory rodičia s tými deťmi, takže aj to... Zlatý Baťa, který prostě jako opravdu těm studentům bylo 14 a uzavírala se smlouva mezi rodičem, firmou a studentem. Že rodič nebude nijak to dítě podporovat finančně, ani hmotně prostě. Že to dítě od těch 14 let, nebo mladý člověk, už ani ne dítě, musí být samostatný. Všichni čekali, že je to taková ta ochrana před tím, že aby ti rodiče nedávali a neulevovali.
nikomu na začátku nedošlo, co ten Baťa zatím viděl. Protože ne, ty děcka vydělávali prostě za 3-4 měsíce týdně to, co ti rodiče za měsíc a naopak ty děcka by podporovali ty rodiče, že ten Baťa potřeboval, aby si vytvořili finanční rezervu, byli pak schopni i fungovat částečně z pasivního příjmu a ne, aby na to, co oni vydělají, tak se to utopilo vlastně na dluzích rodičů a tady ti mladí zase zůstali jako jenom chudí. Říká, že někde se musí dělat ta čára. Ne, tam prosím tě ve 14 si uměl všechno zařídit sám, protože z toho roste sebehodnota, no tak ty pro boha, jak chceme učit mladou generaci sebehodnotě a tomu, že si důvěřuješ, protože ten Baťa říká, že životní štěstí nepramení z toho, co máš, ale jakým způsobem jsi to získal a to, jestli jsi u toho uměl spolehnout sám na sebe, to se nedá koupit. To když tě prostě bude máma vodit za ruku na pohovor, tak jako v životě přece neokusíš to, že za něco stojíš, to je úplně nesmysl. A já si kolikrát říkám, jestli to i není trošičku tím, ale to jako netuším, že v té mladé generaci tak nějak jako vidíme i to, co máme v sobě, nebo už možná jak my jsme nastavení, protože já teď v týmu mám 3 mladé lidi a mají od 21 do 23 a oni jsou jako neskuteční makáči. Jako jasně, dělají chyby, některé věci jako jim úplně jako nedochází, ale mně se nikdy nestalo, že by nedodělali, že prostě by se jim nechtělo, že já bych je musela honit. Já mám ten opačný problém, oni trošku mají ten handicap, jakože je 6 večera, oni by tam ještě seděli. Tak říkám, hele, mazejte domů, protože prostě ať nám nevyhoří moc brzo, no. Tak nech máme takých čím viacej, no. Je to niekedy, je to asi aj to výchovou, no. Ja mám ináč pubertálneho syna, takého pubertálneho, 11 rokov má, tak už je to taká začínajúca papula. A chodí do školy, teda do 5. ročníka a minule nedoniesol úlohu. Alebo neodovzdal nejaký projekt. Mal na to 2 mesiace, samozrejme si to nechal na posledný deň, potom to zabudol doma a tak ďalej. No tak akože by mal dostať 5, ale vieš čo, paradoxne nedostal tú 5 v rámci tej výchovy a povedali mu, že má ešte 14 dní na toto dopracovať a že sa mu každý deň bude, to malo byť na 15 bodov, znižovať o 1 bod a keď to ani za tých 14 dní neprinese, tak potom tú 5 dostane. Ja hovorím, no vyšmaril by som ťa von aj s ušami, keby si toto vo firme spravil, že naozaj bude to o tom, ako s tými ľuďmi ako keby od začiatku komunikuješ a jak im nastavuješ tie pracovné je to tak, jako vždycky, že? No. Proto jako ano, v některých věcech jsem na ně já tvrdá a přísná a vím to. A v některých na ně jsem brutálně benevolentní, protože jsou velmi fixovaní jenom na výsledek a už jich od začátku učím to, že to nemusí vždycky dopadnout a vlastně se jako nic neděje. Že rozhodující je se k tomu umět postavit, přijat za to odpovědnost a případně to pak jako nějak změnit. Ale taky jsme tam třeba jako měli slečnu a to jsem věděla, že je to tak jako ještě charakterově neukotvené, že by to nešlo. Učíš se u toho tu jednu baťovinu a to je vždycky to, že chráníš ten svůj tým před kýmkoliv, kdo by ti jakýmkoliv způsobem prostě narušil tu firemní kulturu. A to jsou ty povestné hnilé jablkáře, které dokážou vlastně nakazit celý a ty vzdychací typy. Vzdychací typy. No tak teraz sa všetci zamyslíme, že kto má okolo seba vzdychacie typy, to už to vidím, ako dneska sa začnú všetci pýtať, ako sa máš? Ako si mal víkend? A čo je u vás doma pekné vo vašom meste? A tak, a víš, vzdychací typ, tak ale ťahaj. ono je kolikrát, víš co, skvělý o tom jenom vědět a slyšet to, protože já si vždycky vzpomenu na svou sestru. A možno, že tých ľudí inšpirovať, aby to nerobili, vieš? Že kľudne sa mi priznaj, že si sa mal dobre. Ja ti budem závidieť potichu. Na tohle má taky ten Baťa odpověď, ale já vždycky u těch vzdychacích typů tak si vzpomenu na takovou příhodu, to se stalo tak 3 roky zpátky. Já mám o 18 let mladší ségru a ona v té době byla někdy ve 3., ve 4. na Gimplu a já jí volám a říkám, Natálko, co se ti dneska podařilo? A ona, nic. Ona má nějaká 18, krásná, mladá, chytrá, jo, prostě ona to studuje jako levou zadní, jako velmi talentovaná. A ona úplně takový, ježiši, nic, jo. A já, Natálko, co se ti dneska podařilo? A ona, Gábi, to je zase nějaká baťovina, že? A já, Naty, tak co se ti podařilo? A ona, přežila jsem to.
A ty asi tak za týden, za 2 mi volá a říká mi, Gabinko, jak se máš? A já jí říkám, Natálko, na hovno, tohle blbě, tamto blbě, toto. A ona mi tak do toho říká, ale nepovídej, kočičko, a co se ti podařilo? A já jsem se tak začala smát sama sobě. Říkám, teď ty chodíš přednášet Baťu, víš, jako že si zavzdycháš. Ale ono jenom jak to víš, tak si najednou vlastně jako uvědomíš, že tak teď jsem byla kvalitní vzdychač a vyšupneš se z toho rychlejc, že si vlastně jako uvědomíš, že aha, tak tohle nechci, anebo pro Bůh zase se tolik jako neděje. Takže ono to není o tom vždycky, že to jako zvládneš. Čiže všetci sú vzdychači z času na čas, niekedy sú vedomí a nevedomí, tak by sme ich delili. Ale nemáš tu jako životní energii. Nemáš to prostě, jako není ti to primárně vlastní. Jako občas si třeba vzdychneš, ale není to tak, že kam přijdeš, tak všichni cítí tu životní tíseň. Je to veľmi sympatické, čo sa vám teda podarilo v Zlíne spraviť, lebo človek by si povedal, že Baťa to je taká akože uzavretá kapitola teoreticky, hej, no tak dobre, však bol to nejaký podnikateľ pred 100 rokmi, hej, who cares. A je to paráda, poznáme to, máme boty. Tuto. Sme v štúdiu, ináč, jak sme čakali na teba, kým prídeš, tak hovorila tuto pani produkčná, že má presne od Baťu boty, takže môžete sa potom domluviť na nejakej ďalšej spolupráci. Ale vám sa ten odkaz toho Tomáše podarilo naozaj, že veľmi pekne akože oživiť. Tak robíte rôzne team buildingy, prednášky, školy a tak ďalej, e-shop, podcast a podobne. Takže že naozaj pekne, že máte na to nejaký strategický rozvojový plán, alebo idete skôr tak akože, že čo bude ďalej? Tak? Aniž bych si to uvědomila, tak jsme šli vlastně úplně, já jsem se tak smála u toho strategického plánu. Vždycky říkám, že bych potřebovala víc těch lidí. Ono to jde tak nějak jako přirozeně. Ono totiž, kdyby potom nebyla poptávka, tak nám by se nerozšiřovala nabídka. Proto víš, jak jako všude zní, jak je to takové, jako že to teď není hodnotově moc dobré a že jako jak to Slovensko, tak to Česko, jo. A já si to nemyslím. Já když jsem o Baťovi a o baťovské službě a u toho začni sám u sebe přednášela třeba před 6 lety, tak pro ty lidi to bylo takové jako jo, tohle je Baťa, tak to jsme ani nečekali. A je to také někdy miestami, hej, že nevíš o tom? No, ale jako vůbec by tam nikdo protože u toho Bati jsou přát ty předsudky. Tak vám se darí moderne to zpracovávat, hej, to sama si to povedala, že to vyťahneš z archivu. Tam je ještě jiná věc. Tam je to, že ty u toho Bati čekáš. Výroba bot, postavit město, založit nemocnici, no tak kdo z nás to půjde dneska dělat? A je ti to cizí. Jenomže ty jako najednou řekneš, ne, ten Baťa s těma lidma řešil tohle. A to jsou většinou ty věci, které ty lidi vědí. Ale chtěla jsem ti říct, že před 6 lety, když jsem v té firmě řekla jako hele, začněte ty lidi vést k tomuto. Začněte je učit třeba víc prostě mluvit o těch věcech, začněte otvírat témata jako opravdu zdraví, ale konkrétně, jo, teď firma Baťa v roce prostě 1932, kdy Baťa umírá, měla 137 kurzů na kvalitnější spánek. Říkám, začněte fakt jako jít po té podstatě. Tak jim to přišlo takové, jakože, jako jestli maličko, jako nekecám, jakože přece tohle, jako proč by to ten Baťa dělal dneska? Oni už se na to ptají konkrétně. Gabino, my jsme podle Bati začali toto, jak to bylo tady? Už se tomu nikdo nediví. Jakože ten člověk nabývá na té hodnotě. Já si myslím, že jsme se konečně začali pomalu vymaňovat z toho, že no tak když nebude Franta, tak vezmeme Pepu a je mi to vlastně jako jedno. My už totiž víme, že ten Franta nás tam stál hodně peněz a bylo by že je pro nás levnější Frantu rozhýbat, jak Frantu vyměnit. Pepa ještě nemá ty správné kurzy za sebou, takže... No, a hlavně jako, že už jsme na sebe jako i nějakým způsobem zvyklí, takže tam pak oni mají spoustu parametrů, kdy se jako rozhodují, jestli ano nebo ne. A proč, jak se ptal ten Baťa, je dneska těm lidem blízký, protože se odkrývá ta jeho podstata a to je to, že každý musí začat sám u sebe. My vlastně jako jenom rozkrýváme to, co on dávno řekl. On říká, hele, já nikomu neodkazuju ty budovy, ty stroje. To je jenom hromada betonu, železa, skla, to je nic. My jako odkazujeme ten systém. Systém, který je k užitku všem. A ono je to opravdu pro kohokoliv, protože ono se to primárně celé staví na tom, že ty se naučíš skvěle znát sám sebe, aby se lidem okolo tebe líp fungovalo. Tím tobě se bude fungovat líp, protože budeš mít míň stresu, míň nedorozumění, míň konfliktů. A to je celé o tom. Koordinujete sa s niekým z Baťových potomkov ešte? A majú Baťovi potom... Sú Baťovi potomci nejaký, že? No, ještě mi to polož tu otázku. Jasně, že jo. Teď moje šéfka je Rosemary Baťa. A ona je vnučka. Otázka, ale má tieto hodnoty? Rosemary?
Jo, určitě. Jako tak, když prostě jako s ní jako mluvíš o jako inspiraci Baťa, tak je to pro ní nové, protože to taky jako by neznala, je to vytáhnuté z toho archivu, ale velmi dobře tomu rozumí. Před 5 lety by byla schopná položit otázku, proč ti lidi platí tak vysoké částky za konzultace s tebou, za prostě přednášky, workshopy. To ti Češi tak jako milujou tu historii. A říkám, ne, Rosemary. Říkám, my je učíme úplně jiné věci. A teď jsem s ní o tom začala mluvit a teď jako bylo prostě vidět, jaký to jako postupně dochází, jo. Teď jako po těch 5 letech, tak ona už jako by ti tak radila, jak jako z tohohle udělat e-learning, z tohohle tamto, jo, ale je fakt, že prostě my tady tohle tvoříme ve 3 lidech, kdy jako já zároveň jakoby mám tu rozvojovou linku a toho Baťu a část té energie prostě stojí to ředitelování té nadace. To je taková samostatná jako role. A pak mám 2 projektové manažery. Mám Jakuba, který jde prostě přes tu kulturu a toho Baťu úplně jako dovedl na to pole až jako divadla, punku, hudby, ale i klasické hudby a najednou jako on to zní skrz ty umělecké kruhy a dokázal velmi dobře jako otevřít tu vilu mladým lidem. Tak u něho to nečekáš, on má ty piercingy, ty tetování a teď jako najednou ti mluví o těch baťovských hodnotách a ty to jakoby vidíš a ono se to otevře i kdekoliv jinde. A pak mám třeba jako druhý extrém a to je kolegyně, to je vlastně jako Slovenka, to je Tvrdošín Medvědzie, tam nahoře. A ta má prostě 23 roku a ta prostě jako skrz ní jsem zase jako rozběhla ty edukační programy pro ty základní školy. Takže jako dneska prostě děcka na základce učíme ne kdo byl Baťa, ale jakým způsobem přemýšlel, jak se to dá využít ve třídě, co by mohli zkusit s rodičma a ten Baťa je jenom takový průvodce těmi hodnotami. Takže jako to jsou úplně takové jako oblasti a pak prostě třeba přednášíš Baťu ve Škodovce a řekneš si, tyjo, jako tady se to nemůže potkat, protože to jako je korporát, průmysl a ono se to potká úplně fantasticky. Že se k tomu fakt jako vracíme. Chcel by sa opýtať, ako Jakub priniesol Baťu na pole punku, ale myslím si, že tú otázku vynechám. Hele, úplně skvěle. A popýtam sa radšej na tie základné školy, ako sa vám tam darí a či to robíte radi. To je, a koľko toho robíte? To je ináč jako zmysluplný projekt zřejmě, ne? Zeptej se mě na ten punk, protože já jsem měla úplně stejný předsudek. Já, když jsem třeba jako viděla ty, jakože, nebo předsudek, možná ho neměl, jo, ale já jsem ho měla. Jakože on, když prostě třeba řekl, jakože by se dal udělat ve Vile koncert, beseda s některými jako muzikanty, herci, tak já úplně, moje představa byla, že to jsou jenom prostě drogy, holky, rock'n'roll. To mě neskutečně překvapilo, jaká jako to je disciplína a že jako ono to tak vypadá na venek a jak jako velmi jakoby hluboce vzdělaní a pokorní ti lidi jsou. A vůbec ono to totiž přivede další skupiny, protože to třeba přijdou jejich fanoušci a to je přesně to poslání té nadace. Ty otevřeš téma baťovských hodnot jinde a ty najednou prostě vidíš, že u lidí, u kterých bys to nečekal, ti možná rozumí daleko, daleko více, jak lidé na ekonomických prostě konferencích. A to je velmi to důležité, to je ta podstata. Že a oni asi, vieš, chcú. Že to je ano, o tom, že keď ten človek už tam príde z takéhoto prostredia, tak má vlastnú vnútornú motiváciu, kdežto ak prídeš na ekonomickú konferenciu, možno, že to sú často takí tí vzdychači, ktorí si to tam došli presedieť vlastne. Ale to mě to tak neskutečně překvapilo a taky mě to baťovsky jako vycvičilo, protože si o tom myslíš něco a pak je to úplně jiné. A nebo jak jako přes to umění, prosím tě, já když jsem před 6 lety vydala cukrářku Marie Baťové, tak mi bylo některými členy správní rady nadace řečeno, jestli to trošku jako není nedůstojné. Jakoby baťovský odkaz prezentovat skrz recepty. Byť Marie Baťové, jeho ženy. Tak jako mě to do té doby ani nenapadlo, že by se na to takhle někdo podíval. Víš, kolik lidí si koupilo tu kuchařku jenom protože miluje vařit. Teď si tam něco přečetli o tom Baťovi a už se Baťa stal jejich součástí. To máš stejně z té umělecké branže. Lidi by po Baťovi ani nešáhli, protože prostě Ježíš, to je Baťa a biznis. Ale pak ho viděli v divadle a řeknou si, tyjo, to je zajímavý příběh. Možná by po něm nikdy ani nesáhli, ale teď jako viděli, že prostě přední frontmeni Ježíš je náš největší ambasador, já už si to vždycky dělám legraci, Igor Týmko prostě z No Name. Ten nám vozí z Košic autobusy do Baťovy vily. Úplně.
A to jako v těch zlínských obchodech poznají Igora a vždycky jako, že no, jdu do Baťovy vily, ježiš, pozdravíte paní Končitíkovou a to. Vždyť jako to úplně jako Igor, ten se tomu neskutečně smál, že oni se jdou s tou ženou lehnout a ona tu inspiraci čte v angličtině a on ji čte v té češtině, takže vlastně každý si čte ve cizím jazyce, protože pro něho i ta čeština je cizí. Ne, Igor úplně. A to si řekneš takže jako... ty aktivita máte veľa a bude hůř, nie? Lebo som tak zachytil, že budúci rok nás čaká nějaké výročí, 150 rokov. 150 let od narození. Hej, od narození Tomáše Bati, no. Já si z toho dělávám legraci. Já 10 let v nadaci a on 150 let od narození, takže máme výročí. A čo chystáte teda? Mojí takovou fakt asi velkou ambicí je, aby z toho Bati a z těch jeho hodnot se znovu stalo československé téma k diskuzi. Protože my jako těch celospolečenských témat je spoustu a myslím si, že ta 150 je velmi dobré, aby ten Baťa se stal i zajímavým pro média, protože přijdeš s Baťou a oni ti řeknou jako ano, dobrý, ale ta 150, já si říkám jako kdy, když ne teď. Takže plánujeme 2 velké konference, jednu v dubnu v Praze, v Paláci Žofín a druhou potom na podzim ve Zlíně, i se spoustou slovenských podnikatelů, takže jako můžete se těšit na Artura Georgiana, Lubošvece, jako opravdu ti lidé, kteří jako tím Baťou jsou takový, jak já říkám, pracovně políbení, ale budeme mít taky Baťa Roadshow, takže budeme mít vystoupení v Praze, že můžeš přijít na besedu se mnou a dalšími lidmi, kteří se jako věnují baťovskému odkazu, jak s tím do praxe. Budeme mít baťovský city modul, kdy jako i po slovenských městech je tam, myslím, Žilina, Martin, samozřejmě Partizánské, Svit pod Tatrami, Bratislava, Trenčín, že ten Baťa přijede do těch měst a budeš tam moc navštívit ten baťovský knihokoutek a navnímat tam tu atmosféru a tu inspiraci. A plánujeme opravdu to, aby to Česko-Slovensko se tak nějak jako na chvilku zaplavilo tím portrétem Tomáše Bati a zejména těmi jeho motivačními hesly. Aby jako opravdu jsme si občas vzpomněli na to, že nadšení dává křídla a co chceš můžeš a 99 neúspěchů stý úspěch, takže ono je to opravdu o tom prostě najít to pozitivní v jakékoliv té činnosti a vydržet v tom. No tak sa máme na čo tešiť teda počas celého budúceho roku, aj sa budeme. A ešte nejaké ďalšie plány? Popravdě, těch 150 let je pro nás i takovým obdobím, kdy chceme z toho Bati udělat opravdu téma, že si v něm každý najde kousek, protože další rok bychom rádi uvedli konečně celovečerní film o Baťovi. On tím, jak je takové komplexní téma a de facto každé jeho období je něčím zajímavé, tak je filmařsky velmi atraktivní a zároveň velmi těžký, ale tak konečně se nám podařilo dát dohromady tým vedený Adamem Dvořákem a teď jsme takové té fázi, kdy Alice Nellis, velmi známá česká scénáristka, tak dokončuje scénář k Baťovi, takže já doufám, že ten příběh Bati na nás nebude působit jenom skrz příští rok a jeho 150 let nebo knihy a podcasty, ale že bude mít přesně takový efekt, jako třeba punkový koncert nebo cokoliv jiného, že to přivede úplně jinou skupinu lidí, která možná by v Baťovi inspiraci ani nehledala, ale tím, že viděli film, tak najednou je to možná přivede k tomu, co kdybych to tak jako zkusil začít pracovat sám na sobě. No, čiže môžeme sa tešiť na romantiku, zápletku, akciu, hej, všetko s tým spojené. Taký ako poriadny film. Baťa je úplne romantický, ale... Nie taký akože dokumentárny, ale taký ako poriadny film s pukancami, že hej, že... Áno, presne tak. Pukancovateľný film. Dobre, výborne. No dobre, tak záverom našeho podcastu sa vždycky ešte sa snažíme tak o tých hosťoch vyspovedať nejaké také životné rady a pravidlá úspechu, ale teraz je tvoje, nie tie baťovské. A mne sa strašne páči, keď rozprávaš o Baťovi, že treba chodiť do práce a potom sa zbaliť a ísť domov a oddychovať a spať a tak ďalej. A druhým dychom o tebe je známe, že si workoholička. Tak no, kde je tvojich 888? No, to je takové jako zajímavé, že mě se na ten workoholismus ptá mnoho lidí. A já jsem si říkala, jako kde to vzniklo? A pak mi to došlo, že já na těch sociálních sítích a všude sdílím jenom tu práci. Takže ti lidi si myslí, že jenom pracuji. Ale to já vlastně, když jsem doma, odpočívám prostě s rodinou, s přáteli, s těmi nejbližšími, já to vlastně nezdílím. Ale jinak samozřejmě někdy mívám ty období, kdy si říkám,
ubrat té práce, ale jinak jako já nepracuju tolik, jak si někteří myslí, že s tím baťou. Čiže tých 888 celkom sa ti darí dodržiavať, je, baťovských? Já si myslím... Plus minus, no. Ty, ale jako asi jo. Jako pokulhává mi ten spánek. Je fakt, že někdy se snažím jako obelhat sama sebe, že u té korektury jako vlastně relaxuju. Přitom někdo jiný by se na to podíval, že je to práce. Ale jsou ty období, jsou takové ty vlny a to, co jsem se naučila, tak za to netrestat. Takže já mívám občas období, kdy tou prací jsem schopná trávit 12, 16, 14 hodin denně a vím, že mi to období bude trvat prostě průměrně měsíc, protože teď mám tu vlnu, kdy mi to jde, baví mě to a dobíjí mě to. A pak přesně přijde to období, kdy vím, že musím jít ve 4 hodiny domů, protože bych vřískala nebo prostě z toho byla nešťastná, jakákoliv jiná. A máš ty alebo Baťa mal nejaké pravidlo, ako sa toto vôbec dá vypnúť? Lebo to je akože tá choroba dnešnej doby a ten workoholizmus s tým spojený je vlastne často aj v tom, že však my teraz žijeme na tých počítačoch, mobiloch a tak ďalej. To je každý pracovný e-mail, všetko ti pípne, niekde sa ti to proste zobrazí. Ľudia začínajú mať pocit, že vlastne o 9:30 večer od teba môžu ešte niečo požadovať alebo chceť. Že malo nejakú takú, akože, že ako sa dá ísť o 16. domov a úplne od toho vypnúť? Normálně to neodpovíš. Jakože nějakou dobu mi to trvalo, ano, měl přesně to, co ty říkáš, tak on vlastně přišel na to, že jako tvůrčího ducha zabiješ nejvíc tím, že ten člověk se od té práce neodpojí. Já jsem se to třeba musela naučit natvrdo a to aktivní dovolené. Já jsem normálně fakt ten trefený typ člověka, já bych tak na té pláži dělala korekturu, nějaké baťovské knížky, nebo psala. Protože najednou, jak já mám ten čas, můžu zavřít ty oči a mě to jede, ty myšlenky. Ty normálně jsem objevila tak jednoduchou věc, jako je aktivní dovolená. Takže ono, když jako chodíš po tom městě, po těch horách, kdekoliv, no tak nemůžeš odepisovat ani dělat korektury, protože by si rozbil pusu. Protože o první patník nebo šutr prostě zakopneš. Takže to tě vypne docela dobře. Potom jako potřebuješ nějak jako fungovat, jak potřebuješ si uklidit, vyprat, prostě vyžehlit, takže to jako taky. Když do toho dáš ten sport a chceš mít ty vztahy, tak taky. A pak normálně úplně ti rozumím. Já si někdy připadám, s čím mám problém, abych já neúkolovala lidi po 16. hodině, po 17. Já normálně jsem si jako musela přejít na jiný jako systém i v rámci nadace, protože já mám tendence jim ten e-mail poslat a beru to tak, že se na to třeba podívají v pondělí nebo druhý den ráno, jenomže jim to pípá na hodinkách na telefonu a oni mi nedej bože odpoví ještě večer. Tak, protože já, co jsem přestala dělat, odpovídat těm lidem. Protože jak si na těch sociálních sítích, tak to je přesně, to je třeba 23:15 a to je jako ideálně pátek. Paní Končitíková, my jedeme zítra přes Zlín, bylo by možné se někde jako zastavit, jo, něco. Já když tak jim odpovím ráno, ale já jsem měla velmi jakoby zásek, tak 3 roky zpátky. Já jsem v 1 hodinu po obědě umývala u mámy nádobí a mě volalo neznámé číslo. Já jsem myslela, že se něco stalo. Ne. To byli turisti, kteří jeli přes Zlín, jestli jim otevřu vilu. A já v těch 30 kilometrů na té vesnici u té mámy, co nádobí, říkám, ne. A vy tam jako nejste? Říkám, ne. A kdy tam budete? A říkám, v pondělí ráno. A oni, já myslím si, že tam třeba jako jste, nebo že tam bydlíte. A mně vlastně došlo, že ti lidi jsou schopni tě úplně jako roztrhat pro ten svůj vlastní zážitek, takže já jsem se naučila neskutečně respektovat volný čas druhých lidí a chránit si ten svůj. A ono někdy lidi mají pocit, že se to bije s tou baťovskou službou, že přece jako posloužit druhému. Prvně máš posloužit sám sobě a pak z toho můžeš dát druhému. Takže já, kdybych měla pracovní sobotu, že se mě dobře píše u baťů a budu v práci a někdo dole zazvoní, já mu otevřu. Ale pokud jsem prostě jako u mámy nebo s rodinou, já to neřeším, tu práci. Protože já vím, že jako prostě kdybych v té práci byla i 10krát víc, tak stejně pro tu veřejnost to ještě pořád bude málo. A já mám 1 mámu, já mám 1 rodinu, a když prostě s něma nebudu, ne, já to nezopakuju, ne, to je prostě o těch hodnotách. A velmi bych přála... Keď nerobíš na svojich prioritách, robíš na prioritách někoho druhého, že? Ale i bych velmi jako přála nám víc to uvědomění toho bati, kdy on si opravdu uvědomil, že když se ti lidi od té práce neodpojí, tak je postupně začneš ztrácet, protože oni chytnou profesní slepotu.
A my jsme naučeni, že když pořád budeme v té práci, tak jsme si něco upředili. Ne, akorát nás to vyčerpává. A taky se to chudák učil násilně. Nejdřív od té vily museli odstavit auto, pak od té vily museli odstavit i koně a pak i jízdní kolo, protože on měl tu tendenci, že sedl do auta a jel by za tebou do toho baťovského domku. A když si dal sám všechno pryč, aby se tohle odnaučil, tak se pak vždycky naštval a šel pěšky. Jenomže on asi po 15 minutách chůze si to rozmyslel, rozdýchal a vrátil se zpátky. Takže odkaz z tohto znie, že vlastne všetci sa to len učíme, hej, a musíš si tú vlastnú sebahodnotu a hlavne tú ochranu toho vlastného svojho súkromia a toho svojho vlastného ja tiež len naučiť, že nebolo to ani tak, že by to Gabina Končetíková vedela na začátku a to božné Tomáš Baťa. Ne, a vždycky je to individuální. Někdy třeba vidíš, že můžeš vyhovět i mimo tuhle dobu a vytvoříš tak skvělý zážitek a takovou energii, že se ti to vrátí. A někdy si prostě řekneš, že ne, protože tu energii potřebuješ jinde. A naučit se to teprve dělat bez výčitek, tak to je ještě úplně jiná kapitola. No, na tom treba zapracovať. No dobre, máš nejaký nesplnený sen, čo ťa ešte čaká? Alebo niečo v takú víziu na dlhú dobu dopredu? Já bych si velmi přála, aby krásně vyšla ta 150. A my jsme fakt jako to Československo byli na toho Baťu hrdí, aby to prostě jako zafungovalo. A ne, že jako nějaký sen nebo nesplněný sen, ale já bych opravdu ráda ten program, který jsme pak jako zamluvili pro ty základní školy, dostala na každou základní školu v tom Československu. Aby se to stalo běžnou součástí, že se znovu učí ty hodnoty. Byť k tomu využijeme příběh Tomáše Bati nebo kohokoliv jiného, tak je to velmi silné téma. A ten kurz na tých základných školách, ono v čom to spočívá, alebo nakoľko to je? To jsou 4. a 7. třídy, nyní, co se nám podařilo rozběhnout a oni vlastně 4 měsíce pracují s takovým pracovním sešitem a oni prostě postupně plní úkoly, které tě učí baťovskou službu, které tě učí baťovské hodnoty a ty to tak jako zkoušíš sám se sebou, s přáteli, s kamarády, spolužáky, ve třídě, s rodinou. Ty se vlastně učíš to, jakým způsobem ten Baťa se učil přemýšlet. A tak to ste tiež do dobrej puberty došli, ne? Medzi 4 a 7, 4 a 7 ročník základnej školy. To je taký otvorený, životu prístupný, pozitívne naladený mladí ľudia, ktorí v tom čase... Ale to je třeba tak zajímavé to pozorovat. Takže jedna z těch Baťových otázek jako byla opravdu v čem si nejlepší. A když to položíš dospělému člověku a on to nečeká, teď já jsem Baťou pomalu odkojená a taky jako kolikrát jako musím se trošku zamyslet a podobně. Polož tu větu v té 4. třídě. Ty děcka ti řvou, já v tomhle, já v tom. Víš, že tyjo, kde se nám to stane? Že ta 7. už je taková střízlivější. Víš, jakože jak velmi rychle vlastně to nabýváš. A střední školy, bože, tam mi někdy krvácí srdce, když přednáším na středních školách a zeptám se jich, jako v čem jsi nejlepší. A oni ti řeknou v ničem. A já říkám, jak v ničem? Říkám, toto. To je jenom úhel pohledu. Jenom to naučit ty lidi vidět. No keby sme vedeli akokoľvek pomôcť, tak by sme sa určite pod toto podpísali, či už my ako priemysel, alebo my ako ľudia, že budeme asi zdieľať rovnaký ten sen s tebou a keby sme vedeli tým mladým ľuďom viac tých hodnot dostať, tak budeme veľmi otvorení tomu, aby ste sa tomu... Kterákoliv základní škola na nás obrátit a my to tam rádi rozběhneme. Perfektné. A Gabina, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla. Ešte to nie je úplný koniec, lebo nakoniec my máme pre každého hostia, ktorý tu zatiaľ bol, takú úderku na záver. To je to vlastne 5 takých krátkych otázok, ktorých pokladáme každému. Máme ich aj pre teba. Takže tá prvá znie, že čo... Nemusíš odpovedať stručne. Môžeš to aj obširne, aj jednoslovne, aj obširne. Ako sa rozhodneš? A bez čoho sa v živote nezaobídeš? Bez rodiny. Nebo jako znamená to v češtině, jako že bez čeho nemůžeš fungovat. Áno, veľmi správne. Bez rodiny. Bez rodiny. A nejaký autor alebo kniha, ktorá ťa najviac ovplyvnila, ktorú by si odporúčala možno aj teda ostatným, okrem inspirace Baťa 1, 2, 3, určite áno. Malý princ, bezesporu, historicky a asi Pokojný bojovník. Pokojný bojovník od koho? Dan Millman. A myslím si, že se ta kniha jmenuje Cesta pokojného bojovníka. Dobre, chceš povedať, že v čom ťa tie dve knihy ovplyvnili? Já si myslím obě v tom, v té pomíjivosti. Ono jako vlastně každá jinak jakoby pracuje s tím tématem smrti,
že my jsme velmi fokusovaní pořád na to, ono je to vlastně i velmi baťovské, že opravdu to jediné, co po nás zůstane, tak ty vyvolané emoce a to, co jsme naučili druhé lidi. A ono tady s tím uvědoměním podle mě v životě přichází i neskutečná úleva. Že nemusí být všechno perfektní a přesto to může být skvělé. Máš nějaké inšpiratívne miesto, ktoré je pre teba naozaj také srdcu blízké? Já mám velmi ráda Baťovu vilu, když jako je tam klid. Pak si myslím, že je to bezesporu zahrada u rodičů a jakýkoliv kus vlastně přírody, protože v té přírodě je to dokonalé. Štvrtá otázka, čo najviac oceňuješ na ľuďoch? A upřímnost, takovou angažovanost a takovou tu živočišnost, tu čistou lidskou energii, když prostě víš, že vedle tebe sedí člověk, který je rovný. A nezáleží mi vůbec na tom, jakou zastává pozici. Já při té svojí práci se potkávám s lidmi, kteří vykonávají běžná povolání, nad kterými jako ani nějak se jako nezamýšlíme, byť jsou velmi důležitá. Potkávám lidi, které nazýváme úspěšnými, protože jim dáme všechny ty atributy té společnosti. Oni si ich často vezmú, to my sme ich ani nedali, ale... Jak kdy, no, ale a přitom jich spojuje ta jedna věc a to je ta přirozená lidskost. Taková opravdu ta čistota, kdy ty víš, že sedíš vedle druhé lidské bytosti. Krásne. No a posledná otázka z tej úderky. Mávame také, že posolstvo, že keby si mohla, čo by si odkázala svojmu 30-ročnému ja, takže to u teba moc nedáva nejaký zmysel. To sa vždycky pýtame tých 60-tníkov, vieš, tak oni už v rámci toho života majú nejakú múdrosť, ktorú by tu povedali. Takže u teba to vymeníme a skôr by som išiel do takej, že keby si mala povedať jednu vec, ktorú si myslíš, že by ti Baťa odkázal, respektíve, že by Baťa odkázal takému tomu naozaj tomu bežnému, pracovitému, príjemnému, dobre naladenému človeku, že čo si tí naši posluchači majú z tohto odniesť ako jedno životné pravidlo, ktoré ak by si nič iné nezapamätali, tak aspoň toto. Mít tu odvahu. Já i tomu svému jako 20letému já bych třeba přála jako větší odvahu. Vůbec si tam nestavět ty stereotypy, že na něco nemáš, něco nezvládneš. Proč? Běž a zkus to. Hovorí Gabina Končetíková, naša dnešná hostka. Ďakujem ti veľmi pekne za to, že si k nám prišla. Já velmi děkuji za pozvání, bylo to velmi příjemné. No a záverom som si chcel v rámci takého napadlo pri tejto našej relácii, že to uzavriem, ako sa spieva v pesničke Zo slunce seno, že Evropo, nie, že mali sme Baťu a teď sme málem holi. Ale teda moja drahá žena povedala, že bude lepšie povedať nejaký rozumnejší citát Tomáše Bati, takže nikdy nič nekupujte preto, aby vás mali druhý radi, pretože úcta sa nekupuje, tá sa buduje. No a nás si kupovať nemusíte, stačí, keď nám dáte odber a toto ma donútili povedať, takže keďže ja som to musel povedať, tak vy to prosím spravte. Ďakujem veľmi pekne a všetkým prajem pokojné sviatky, šťastné a veselé Vianoce, všetko dobré do nového roku a v novom roku sa určite vidíme. Do počutia.